Ahoj! Čau. Zdravím vás, přátelé, nepřátelé a vy ostatní. Máme pro vás poutávku na novou akci. Akce se bude konat v Domažlicích. Tyhle fakt je, že v Domažlicích už jsme dlouho nebyli. Bude to v Music Clubu Dubina. Přesně tak. 12. listopadu. 12. listopadu, to znamená teď v sobotu. Tuto sobotu. Teď v sobotu následující. Ano. A já jsem vlastně v Domažlicích se vyučil, kdo neví. Takže tam spoustu známých, zde mnou se na to trefím. bude to v Music Clubu Dubina, který je na adrese, kterou nevíš. Je na náměstí v Domažlicích. Je to nejlepší diskotéka v Domažlicích. S nejlepší obsluhou barmanskou, protože proč? Protože tam dělá sám mocný Zdenda, dělá tam barmana, ty vole, jo, takže... Musím vydržet měsíc, protože jsem se vsadil 2 měsíce, že vydržím. A ty peníze, co vyhraju, tak dám na charitu. Tak Zdendu tam baví ty holky, takže tam vydrží díl, že jo? No, to ne. Já jsem monogamný. Velká chyba. Co se tam, Filipe, bude dít? Hele, co se tam bude dít, tak... Co se týče té akce jako takový, tak vlastně bude tam bicepsový zdvih, který budu moderovat celý ten večer, tak nějak tam budu provádět. Bude se zvedat takhle, bude tam vlastně pro holky, ty pojedou s 25-kilovou tyčí. No a počet opakování, chlapi pojedou s 50 kilama, no počet opakování. Pro Zdendu, vole, dřepová váha. Jo, ale prostě asi jako zase musíme oddělit zrno od plev, jako jo. Pak, když se budeš vydávat za holku, tak to mi bude přistupovat jako k holce a Zdenda tě zmrdá do prdele. Takže to nechceš, vole, takže žádný podvádění. myslím si, že to bude super akce. Už jenom, protože tam budu já, bude tam Zdenda. Já myslím, ale to... Budete tam vy, buďte tam...